LTS přehlídka 2016. Takže dobrý den všichni. Já vás po roce zase vítám na přehlídce 2016. Jak možná všichni víte, přehlídky se konají jenom jednou za rok, protože jsou 2015, 16 a 17 a tak dále. Příště bude 2017, ale toto bereme ještě jako 2016, protože se 2017 rok ještě není. Na to si musíme ještě počkat. Samozřejmě, až bude 2017 rok, tak bude další přehlídka 2017. Teďka k věci. Tady máme všechny soutěžící neboli dámy, které se tady ucházejí o první cenu. A dneska je teda jenom, jak asi už víte, cena jenom jedna. A teďka taky půjdeme na jména a tak nejdříve vám řekneme, kdo je porota. Porota jste vy všichni, kdo budete volit. Každá soutěžící neboli dáma má svoje číslo. To vám pak samozřejmě řekneme. Vy máte před sebou takové stroječky a tam máte jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, pětku, šestku, sedmičku, osmičku, devítku, desítku a jedenáctku. A jaká se vám dáma bude nejvíc líbit, ty dáte číslo. Samozřejmě ty číslo vám teďka řekneme. Takže první soutěžící je tady Kate a je číslo jedna. Druhé je tady soutěžící Purple Enatinková a ta má číslo dva. Další tady je Opál a ta má číslo tři. Čtyřka je Olivia, neboli Claire, její druhé jméno. Další tady je Sugar Springs a je číslo pět. Číslo šest je tady Andrá Drábková a za ní je číslo sedm Mia Drábková. Číslo osm je Mia. Číslo devět je Kudrlinka. Číslo deset je Zlatka. Já mám třetí oko. A číslo jedenáct je tady Perla. Děkuji. Tyto soutěžící, ano. A teď se už pustíme do té přehlídky. Já jsem teda porota taky. Takže já půjdu stranou, abyste viděli na ty soutěžící. Takže první soutěžící. Kate. Du-du-du. Du-du-du-du-du-du-du. Du-du-du. Du-du-du-du-du-du-du. Du-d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 u. Takže to byla Kate. Ano, další soutěžící je tady teda Purple Enatinková. What? Takže tak. A teď tady je krásná Opál. Oh yes. Není i. Oh. Já znám i.
Zčeslený. Takže to byla Opal. Další soutěžící je Olivia. Olivia. Další tady je Springs. Sugar Springs. Takže to byla Sugar Springs. Další tady je Andrea Drábková. Oh yeah, I know it. I know it, know it, know it. And you, just me, yeah. I know it, know it, yeah. I know it, know it, know it, yeah. Ano, super. Další tady je Mia Drábková. Yes. Tu, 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 tu. Ano, Mia. A teďka tady je zase Mia, ale není to už Drábková. Je to... No vlastně je to další Mia Drábková. Protože má vlastně za manžele Maxe. To je náš kolega a on teda je No prostě tady je Mia. Nestalo se vám nic? Ne. Dobře, takže to byla Mia, ale měla malou nehodu, takže snad jí to prominete. Další. Ta je Kudrdlinka. The taxi. They know it. And know it, know it, know it, know it now. Just know it. Just know it, know it, know it, know it now. Ano, to byla krásná kudlinka. A teď tady je Zlatka se svým kumem. Kumo! Kumo! Kumo, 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 kumo! Kumo, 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 kumo! Takže děkujeme Zlatce a jejím kumem. A teďka tady máme poslední soutěžící a to je Perla. Oh yes, I know. Oh yes, no, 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 it, no, no, no. Know it, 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 know. Takže to byly všechny soutěžící. Dobré, dobré, dobré. To byly všechny teda soustěžící. A vy, já jdu zase sem teda. Vy teďka budete hlasovat pro, teda, pro nějakou teda soutěžící a vlastně budete... Nejenom, že budete jak hezky tancovali, nebo tak, jaká byla hudba a tak. Ale můžete hodnotit, jak byly krásné, nebo hezké a tak. Takže tak. Takže teď máte jednu minutu na to, abyste se rozhodli a klikli, jaká se vás líbila nejvíc. Takže to ještě rychle zopakujeme. Jednička Kate, dvojka Purple, trojka Opal, čtyřka Olivia, pětka Sugar Springs, šestka Andrea Drábková, sedmička Mia Drábková, osmička Mia, devítka Kudrdlinka,
desítka zlatka a jedenátka perla. Takže tak. Takže máte teda jednu minutu. Teď je velké napětí, kdo dá jaké číslo. O jednu minutu později. Takže všichni dali číslo. A teda... vypadá to docela jasně, kdo vyhrál, ale to se dozvíte za chvíli. Tak, teda, ještě si zopakujeme jednu soutěžící. Kate, Purple, Opal, Olivia, Sugar Springs, Andrea Drábková, Mia Drábková, Mia, Kudlinka, Zlatka a taky Perlička. Takže si ještě jednou prohlídněte. Teď to je napětí pro vás i pro naše dámy a soutěžící. Tak a já myslím, že to je jasné. Nejdřív řekneme teda body. Kate. 60 bodů. Jupí. Purple. 40 bodů. Opal. 49 bodů. Olivia. 60 bodů. Sugar Springs. 12 bodů. Andrea Drábková 70 bodů. Mia Drábková 69 bodů. Mia 80 bodů. Kudlinka 99 bodů. Zlatka 10 bodů. Perlička má 91 bodů. Takže asi už víme, kdo má 99 bodů. A vyhrává to Podolinka! Dnešní přehlídku 2016 vyhrála Kudlinka! Pojďte sem, Kudlinko, prosím. Děkuji moc. Mně jste se taky osobně líbila nejvíc. Víte, vy vlastně jste měla nádhernou pózu i vypadáte nádherně, takže oboje, takže nádherně jste uvedla svoji pózu a nádherně taky vypadáte, takže získáváte první cenu letošní přehlídky 2016, jo! Pojďte prosím se mnou. Děkuji. Děkuji vám moc. Stopněte si prosím tam. A my vás ještě vyfotografujeme, abyste měli nějakou památku. Čk. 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 Dobře, naše fotky... Naší tady tu fotku můžete vidět na Instagramu. Na mém Instagramu lpskačka1. A kdo nemá můj Instagram, tak si ho můžete najít. Mám v profilce teda modrého křečka. Ano. Takže tak, tu fotku můžete teda najít na mém Instagramu. A... toto video si můžete shlídnout na YouTubeku. Asi se díváte na YouTubeku. No nic, takže doufám, že se vám tato přehlídka 2016 líbila a těšte se na přehlídku 2017.